Za silvestrovskou vraždu muže v Třebíči si hudebník Marek Teplý alias rapper El Maron ze skupiny Masový vrazi definitivně odpiká 11,5 roku ve vězení. Rozhodl o tom olomoucký vrchní soud. Teplý chtěl svůj čin překvalifikovat z vraždy na ublížení na zdraví, s tím se ale soud nestotožnil. Muzeum Vysočiny v Jihlavě láká na výstavu Za dámu. Ženy se mohou podívat, jak by se oblékaly, kdyby žili za první republiky. Muži zase ocení třeba možnost ve vší slušnosti nahlédnout tehdejším dámám pod šaty, kde nosili negliže. Tady za tím paravánem je to takový chyták pro pány, kdyby náhodou přišli. A dokonce jsme se to na jednom pánovi otestovali, ještě než se otevřela výstava samotná, a podařilo se nám, že ode dveří zamířil rovnou za paraván. Nejstarší pavilon Třebíčské nemocnice 9. února definitivně dosloužil. Budovu z roku 1902 personál vystěhoval a předal stavební společnosti PKS ze Žďáru nad Sázavou. Ta má na starosti stavbu nového pavilonu chirurgických oborů, který starou budovu nahradí. Hotov by měl být v druhé polovině roku 2018. Jde přitom o největší letošní investiční akci kraje Vysočina. Náklady se bez vybavení budou pohybovat ve výši 499 milionů korun. Na masopustní úterý se v Pelhřimově neslavilo jenom na náměstí. Tradici dodrželi také v domově pro seniory. Dopoledne se v rámci denního stacionáře smažily koblížky, odpoledne už se pak jenom hrálo, tancovalo a všichni se, jak se patří, veselili. V úterý 16. února by měli fanoušci FC Vysočina v podvečer navštívit jihlavský City Park. Od 17:30 tam na ně bude čekat kompletní tým jihlavského fotbalového klubu a každý hráč jim ochotně poskytne svůj autogram. Těšit se bude i maskot Ježour, k dispozici budou klubové suvenýry a v předprodeji bude možné zakoupit vstupenky na atraktivní domácí jarní premiéru proti Slavii Praha. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.